Ahoj děti, podíváme se na stranu 43, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, čteme. 3405 komáru se rozhodlo, že zaútočí na lidské bytosti. Za tímto účelem vytvořili bojová seskupení po sedmi komárech, zbylí komáři neútočili a čekali v záloze úloha a kolik bojových seskupení komáři vytvořili a kolik komáru čekalo v záloze tak, jdeme na to. Úloha A. Kolik tady máme těch komárů? Komáru máme 3405 a my je dělíme po sedmi. Takže děleno sedmi. No tak tohle je jasné písemné dělení, do kterého se tedy pustíme. Tak, Zaškrtnul bych trojku, ale ta je menší než 7 a to bych nevydělil, takže já musím to číslo zvětšit o další, takže 34 děleno 7, nejbližší násobek, 28, to je 4x. Takže 4 a ze zadu násobím 4x7, 28 a kolik chybí do 34 a 6, pěkně. Pod jednotky nebo pod tu čtyřku se píšeme a Přidáme k tomu další číslo 60 děleno 7. No, zase nejbližší nižší. 56, 8. 8 x 7, 56 a do 60 chybí 4, 45. To je 6, 6 x 7, 42 a 3. To je zbytek. Takže, jak bych odpověděl? Těch bojových seskupení vytvořili 486, a ještě tři komáři čekají v záloze. Je to tak? Mhm, Vypočítal jsem to dobře. Budu pokračovat úlohou B. Při prvním útoku padla polovina komářích bojovníků. Kolik komárů padlo? No, a kolik jich vůbec šlo do toho boje? protože nám tady tři jsou v záloze, takže já od těch 3405 odečtu ty tři, co jsou v záloze, tak to je jednoduchý 3402. A teďka, kolik jich padlo, čili jich někdo, někdo asi pomlátil, polovina. Aha, polovina. Když zjišťuji polovinu, tak dělím, no, dvěmi. Takže já ty 3402 vydělím dvěma a teďka, když zaškrtávám trojku, tak ta je větší než dvě a to dělit mohu. Takže to je jednou, jednou krát dvě, dvě a kolik chybí do tří? Jedna, čtrnáct, takže to je jasných sedm, sedm krát dvě, čtrnáct, malinko musíme popojet, a 0, sepisují 0, takže tu také vydělím, je 0 a 0 krát 2 0 a kolik chybí, pořád musím tady mít místo. A teďka 2, pozor, tady ta část to příkladu je obtížná, 2 dvě děleno 2 rovná se 1, 1 krát 2 rovná se 2 a do 2 chybí 0. Takže... Jak byla ta otázka? Já se tam musím vrátit. Kolik komárů padlo? padlo 1700, nebo takhle, padl 1701 komár. Je to tak? Úloha B, výborně. Ještě, že jsem si vzpomněl, že ty jsou, tři jsou v záloze a nedělil jsem tohle dvěma. Tak, Zbylí komáři se spojili s komáry ze zálohy. Aha, a všichni pak zautočili na lidské bytosti po druhé. Kolik komárů útočilo po druhé? Takže my máme tady tyhle ty záloze. No a když polovina, polovina padla, tak ta druhá polovina nepadla. Takže 1701 a ty tři v záloze, no tak to je 1704. Tak tohle to je Lehká část, jenom ji zkontrolujeme, výborně. Tak, třetina, a to už jsem v úloze D, z těchto útočících komárů byla pobytá jednoduchými mechanickými nástroji, takže asi plácečkou, a ostatní komáři byli otráveni sprejem. Hm. Kolik komárů bylo při druhém útoku pobito a kolik komárů bylo zlikvidováno sprejem. Takže my tady máme. Tak, a jde se mi to sem, tak já to napíšu tady vedle, takhle D. Tak, takhle mám. Tohle jsou ty komáři, tis, kteří šli do toho druhého útoku a teďka třetina. A když te, takže to bylo rozděleno na tři stejné části, takže abych vypočítal tu jednu část, tak 1704 vydělím třema, tak, jedničku nemůžu, protože je menší než ten dělitel. Takže přidám sedmičku, 17 děno třema, pět. Pět se třema. to je 5, 5, 3 a 2, chybí do 17, nulů se Takže 20 děno třema to je 6, 6 krát 3, 18 a 2. A ještě si tam přidám 4, sepsanou, 24, dleno třemě rovná se 8. Takže jedna třetina. Tady je 568. No, a tady jsou zbylé dvě třetiny, takže mám dvě možnosti. Buď od těch tisíci, a to napíšu, jo, ještě tady jsem zapomněl 3x424 a 0, ježíš Maria, to by bylo. Uh, tak, a buď od toho tisíce 704 odečtu tu jednu třetinu, tak to je jedna, jedna možnost. Tak, pěkně podtrhneme, odečteme, dali jsme si to pod sebe. Takže 8 a kolik je? Do 14 a 6. Jedničku vrátíme, 7 a do 10, 3. Jedničku vrátíme takhle a 1. Takže 1136 komárů bylo posprejováno, a nebo to také můžu vypočítat tak, že těch tu jednu třetinu, vynásobím dvěma, protože dvě třetiny, tak a teďka zkusím, jestli mě vyjde stejný výsledek. Tak dvakrát 8 rovná se 16 a 1, dvakrát 6, 12 a 1, 13, dvakrát 5, 10 a 1, 11. Jo, vyšlo Takže 568 pomláceno 1136. Z posprejováno. Je to tak? Je to tak? Takže teďka jsme vypočítali dost příkladů, kde jsme použili nejenom písemné dělení, ale i odčítání, i násobení. Tak se do toho můžete pustit, ona to není úplně lehká slovní úloha.